to zase... A, ah, výborně, můj oblíbený song. Těhlech je tady o trošku víc. Je mi to jasný. Co to kurva? To je krásný audio, čo je nádherně čistý audio. Oi šermukšňa, šermukšňa, kur tu augi tarbalių. Oi, oi, oi. Kur tu augi tarbalių, tarp šių žalių samanų. Oi, matuši, matuši, kam tu mani auginai. Action is coming. Oh, yo, yo. Děkuji, co říkáš na koronavirus. Cože? Jaký virus? To je jako z toho, jo? Z levného amerického piva. Z
Corona, colo terrorica. Co pak? O můj bože. O můj bože, konečně kvalitní song. Okay, chat, jenom pro vás. Instantně ruin. V životě jsem neviděl tak rychlej ruin. Vysvobození. My si dáme něco krásného, plného něhy, citů, lásky a obávám se, že i spoustu. Co to kurva je? Povídka o Perlochodci. Byla teplá letní noc a na střeše jednoho z pražských paneláků se stěhovalo k něčemu zvrhlému. Kordus přistoupil k Agrélovi, jenž byl uvězněn v pranýři.
Je to tady zase. Už se těšíš, řekl zvrhlým hlasem a propleskal svým titánobejcem Agrelovu tvář. Úplně nahý Agrelus jen slastně zaknoural. Kordus jej pak obešel. Roztáhl mu nohy od sebe, aby Agrelovi vypracované jíždě odkryly sladký čukovineček. Už se chystal do něj vsunout svého krále, však v tu chvíli na střechu vlezl oberlený Rota. Ježišmarja, ten crossover epizoda. Na středověku, když Rota zvolal, co to tu děláte, koblížci? Kordusova hlava se otočila k Rotovi a za ní se otočilo i celé jeho spocené tělo, které se v měsíčním svitu blištilo jak světla od Ferrari. Nic, co by měli vidět tvé berle. Osupil se na něj. Ale hoši, přece se můžete o své radosti podělit i se mnou. Vyhrkl ze sebe Martin, který tajně doufal, že ho vezmou mezi sebe. A pořádně ho rozmrdají. Tahle slova Kordu se naprosto odměkčila. Jak chceš? Řekl a pustil Agrela z pranýře. Společně pak popadli Rotu a vměstnali ho na Agrelovo místo. Kordus popadl jednu z berlí, jenž vyzývala k nechutnostem jen kousek opodál, a začali rvát Rotovi do černé díry. Když byla berle už skoro celá Martinovi, přistoupil k Agrelovi, který si před pranýřem již značnou chvíli mastil svého kulibrka. Přidal se k němu a zanedlouho se na Rotu, přesněji na jeho tvář, sneslo v záři světel zbytu čumilů. O můj bože! Hojné se. Jak se ti to líbilo? Šmudlánku! Zaskřehotal Agrelus, držíc v ruce své ne zrovna masivní péro. Druhou rukou... Čuráci! Naprosto úžasné. Usmál se Rota. Chci přidat. O tom, jak to dopadlo, si můžeme nechat jenom zdát. Však jedno je jisté. Martin přišel o své berle a proto musel jezdit na kryplkáře. Kámo, tak to si děláš ze mě prdel, ne? Kropím, tak se usmívám, když si člověk drží v ruce pevně, bolí ruka, občas nevadí, však neustále věřím skálo pevně, kdo zastříká si vždycky zaladí. Já mám hadici, je růžová, kropím s ní všechno, co je krásné, je. Kytičky, zelené stromečky, hlavně drahý anglický trávník. Veselé kytičky, zlobivé holčičky, když rostou hadicí točím. Jo, já se mám s hadicí, že počítám, když kropím, tak se usmívám. Pau! Saze, jak se říkává, ulehl jsem s horečkou na lože, zalepil jsem, zase stříká, jsem to zase já mám. Oh, zase stříká. Růžová, kropím s ní všechno, co je krásné, je mé kytičky, zelené stropečky, hlavně drahý anglický. No, víte vy vůbec, co je to pas? Tak si usmívám, není třeba podlehávat spínu. A nejlepší je močit suchou hlínu, a močím jednu za druhou.
Ej, je moc krátký. Jo. Může k tuhle? Ne. Ajejeje. Ještě jednu hladkou trojku. Chat, tohle je song špatného Impéria. To není to Imperium, co má Star Destroyer. To je taková část kolem mezi Opavou a Hlučínem. Tam rozdělují vodu, jo, na tři vody. Jedna voda je na pici, druhá voda na mici a třetí voda na mici pici. Ale řeknu vám for, protože vidím, že si tady kapete do strojku, tak... Jak přijde pán do hospody a říká, všem panáka, já to platím, všechno je to na mě a už slavím třetí den, to víš, svatba v rodině. Oni říkají, počkej, kdo se u vás ženil, pán Bůh si vzal tchýni. Tak je fakt, že teda s tím alkoholem je plno fóru, dobrých i. Já jsem si vzpomněl na fór bezvadné, jak přijede vinař, pražák, someliér z Prahy. Přijde na Moravu do sklípku a teď ty Moraváci říkají, nalej mu toto, to nepoznáš, Ulín. Podaj skleničku, říká si, děláte srandu, to je nějaký krabicový víno, nějaký Don Simon, to jako ani nebudu pít. Tož on to poznal, tož to není možné. Dej mu toto, mu nalejou, to je Sauvignon, ale ta cukrnatost 12,3 a ty přesířený sudy, pánové, tož on to též poznal, to není možné. A teď si vzpomenou, že mají v kuchyni brigádnici Marušku, tak jdou za ní a Maruško, cvrkni nám do sklinky kousek tadyhle, jo? Mu to přinesou a on, to je divný. Nepoznal, že? Poznal Maruška, co dělá ve Znojmě. Pán se ráno probudí po opici draka jako blázen, že jo, zbytkáč 3,2. A... Manželka sedí na kufru ubrečená a on říká, milátko, kam pak jdeš? Kdo tohle udělal, kámo, prostě to poslal někdo s jménem Izer. Já si přišel ráno nalitej a to bych ještě zvládla, že jsi poblil přecí nějakou svou bejváku, tak to by nebylo poprvý, jo, ale že se na mě v půl čtvrtý tlemil nejma zubama, to už je moc. No, dva lovci sedí takhle ve srubu a jeden říká, koukám, ty máš novou čepici, viď? Z čeho to je? Mýval. Jak se dostal? No, mýval bydlí v takový noře v zemi a si vemeš klacek do ruky a do té nory uděláš huuu. No, ale úplně blbej, vyleze, jak je zvědavý a flákneš mu ji a máš čepici. No, přijde druhý den čepici, takhle ten mývalý vohon a říká, měl jsi pravdu, člověče, počkej, ale ty máš boty nový. No, říká, no jo, jezevec. Počkej, jak se dostal? No to je taky nora, takhle v zemi dírá a větší o něco a taky klacek a a jezevec se taky úplně blbej vyleze. Zdravím, chci se tě zeptat, jestli metlo přijde na ples boty a zároveň tě pozvat kouknout se na. Jsou výborný teda, náš počkej, než ty mě, ty máš kožich novej celé, jo. Říkáme, no, to je grizzly, to je jiná kategorie, to je vyšší. Moment. Čoves a Raši, díky za 50. Jestli metla přijde. Počkej, on vám ani nezavolal, že nedorazí, protože mě psal už před hodinou, že nebude moc dorazit, nebo že se mu nechce, protože je úplně nevyspalej a už je asi 30 hodin vzhůru, že jo. To je trouba. Tak sorry, že jsem vám neozval, hele. To je, já jsem mu říkal, on tady byl na streamu, psal mi, já jsem mu říkal, hele, když jsi mrtvej, tak nemá smysl, abys tam spal v publiku. A jo, tečky. Action is coming.
Já to nebyl Vajršam, za takové prachy bych se podepsal svým jménem, aby se mi to započetlo do top donos. To je chytrý. Počkej malé, chtěl bych se pozvat, ať se koukneš na náš provizorní stream, kde uvidíš předání ceny. Hráčovi roku i influencerovi roku, ukaž. Vyhlášení ankety ples přátel e-sportu, OK. Hail to the king, baby. A já tady hodím do chatu. Chat, tady to bude probíhat, to vyhlášení, že se tam můžeme mrknout. Tak se tam můžeme mrknout, až to pustíme. Teda až oni to pustí. Jo. Tak. To jsme to byli. Tí level, kamaráde. No a jak se dostal? To je taky nora, ale ve skále veliká díra. Musíš si vzít teda pořádný klacek, jo. A uděláš huuu a medvěd je taky no, trošku blbej, tak se vyleze podívat, flákneš mu ji a koží. No a potkají se za půl roku a on přijde ještě ruku v sádře vyražený zuby a on říká, kamaráde, já našel tu noru v té skále, jo. Tak jsem se připravil s tím klackem. Zavolám huuu a ozvalo se huuu a vyjel vlak, jo. Jezedák si koupí přes internet úplně novou dojičku, která odpovídá předpisům Evropské unie. Tak to vybalí z krabice a teď čte návod. A vidlici zapojte do zásuvky. Tak, nástavec nasaďte na struk. Kolik je? No, dneska už je budit nebudu, holky. Jak bych to ale vyzkoušel? Jo, tak počkej, rozepne kalhoty. Já! Je, teď to nemůže sundat, tak veme telefon. Halo, halo, prosím vás, já mám od vás tu dojíčku a nemůžu to z toho, z té krávy sundat. Co mám dělat? To je v pohodě, ono to samo vypíná po 8 litrech. O, manželé spolu leží v posteli a ženská ze spaní začne dělat. Ha, ha, a on Maruno, ježišmarja, Karle, ty jsi mi přetrh tak krásnej sen. Člověče, já ti byla na výstavě pindíků, hele, všechny, který si umíš představit, malý, velký, dlouhý, černý, úplně všechny, a on, byl tam i ten můj, no jasně, ten byl uprostřed, na takovém podstavci, úplně jako nejvejš nad ním, a to byl tak krásný sen. No a za týden spěje a chlap ze spaní, no, ona Kadle, a on, ježiš, to je škoda, to byl sen, hele, pipky výstava. Jaký si umíš představit? Voholený, nevoholený, malý, velký, asijský, všechny. Byla tam i ta moje, v té se to konalo. Se potkají dva kámoši a jeden říká, tak co, jak ti dopadlo včerejší vyšetření prostaty? A on říká, jo, v pohodě. Přišel jsem do té nemocnice, tak jsem si sundal kalhoty, vylez jsem na ten stůl, takhle jsem si kleknul, opřel jsem se rukama. No a přišel ten doktor a chytně jenom pravou rukou za pravý rameno. To je Radovanův oblíbený. Do prdele a jo. Ne, počkej, on mě chyt levou rukou za levý rameno a pravou mi strč... Ne, on mě chyt pravou rukou za pravý rameno, levou rukou za levý rameno... To je hajzl! Malej kluk, jak vleze k rodičům do ložnice nečekaně, táta na mámě, říká... Tati, co tady děláte s tou mámou? Říká, no, když jsme o tom mluvili, že chceš bratříčka. Nechci už bratříčka, lehněte si normálně. Zavře dveře, za chvilku nakoukne, máma na tátovi. Co to zase děláte? Máma, ježiš, no tak nechceš bratříčka, tak zkoušíme sestřičku. Nechci ani sestřičku. Zavře, odevře. Táta mámu ze zadu a čokla taky nechci. Policajti v kanceláři, jeden říká, čeče, letos toho Silvestra nemám dobrý pocit vůbec. Proč? On to vychází na pátek. Ty vole, ještě aby to byl pátek 13. To je dobré, že mám slovo. Dobrý den. Je zával na dole a teď tam ty vdovy truchlej a to je taková tragédie, ten zával. Kolik ti dali za ty ovínska? 150 tisíc jenom. A kolik tobě? A ona, ten kokot zaspal na šichtu. V Ostrávě byl černý student z Ugandy a měl úraz.
přišel o prostředníček a protože neměli černý, tak mu našili bílej. Držel se v tramvaji a přistoupili dva havíře. Jeden říká, vidíš, též havíř a o svačině byl doma. Havíři v dole mají svačinu a jeden takový smutný, ostatní dlabou polívku z těch ešusů a říká, co je, Vincek? Jsi nějaký smutný? A on, a moja stará je kurva. Říká, počkej, jak to? Tak já byl v Lazních, pošlu jí telegram, že dojedu v sobotu, dojedu, ona tam má chlapa. Říká, počkej, tak to nemusí být kurva, třeba mají bordel na poště. Dva kamarádi, havíře, jeden říká, je to tvoje věc, jako nemám do toho co kecat, ale mám také podezření, že tvoja žena, že má nějakého milence. Druhý den se potká a říká, měl jsi pravdu, já dorazil dom dřív, tak jsem se schoval do skříně, přišla stará, mobil, telefonovala, do hodiny přijel frajer, havíř, to jsi nevěděl. Také ramena, 2,5 metra, kurva vysoký, pekač, buchet na břiše, ty hnaty svalnáte, to víš, tak rube na předku, také hnaty, kurva. No frajer nevydaný, no pak ružena se začala slíkat, tak sundala tu podprsenku, teď ty kozy šup, tak dolů. Teď ta dupa s tou celulitidou. On říká, co jsi dělal? Já v té skříni se za ní tak styděl. Přijde u konce. Z práce a manželka říká, no kurva, to rád, ještě furt neskončilo. A Greli, mi chceš poděkovat lidem live, že bysme pustili tvůj stream a mohl by se lidem se poděkovat, že pro tebe hlasovali. Pokud by si s tímto souhlasil, mohl by si mi poslat zprávu na číslo 731 256 488. Předávání je kolem 21 vystvič, co jsem poslal. Araši, neposlal si právě telefonní číslo do chatu, kde je 5000 lidí, že ne? Prosím, řekni mi, že si právě neposlal telefonní číslo do chatu, kde je 5000 lidí. No jako teď to nevylepšil. Okej, to budu radši ignorovat. Vrátíme se ke Zdeňkovi. Tak sakle vyhrne ty fáračky a bubobu ty skurvy synu. Ona no, dovolte co, já jsem nějaká kurva a on, a co, já jsem nějaké strašidlo? Co to je? A říká, pičo, jak já budu mluvit v Londýně, tak já neumím anglicky. Říká, v Londýně stačí, když budeš mluvit pomalu a spisovně a oni ti budou rozumět. Tak přijede do Londýna, přijde do hospody a jsem havíř z dolu Lazy, vyhrál jsem zájezd do Londýna, dám si pivo. Sedne si ke stolu a za chvilku přijde druhý pán a říká, jsem havíř z dolu František, vyhrál jsem zájezd do Londýna, dám si panaka. Sednou si k jednomu stolu a koukaj na sebe a on mu říká, jsem havíř z dolu Lazy, vyhrál jsem zájezd do Londýna. On říká, jsem havíř z dolu František, jsme z jednoho kraje, nechápu, proč mluvíme anglicky. Jde, Zdeňo, pojď! Pomožem. Keby má jeblo, tak, ty ještě jen předej. A je to. Sedí bača u ohně, ale už je moderní bača, tak kouří trávu. Už nám to otoč obráceně, jak je vidět. Kdyby na tu kameru. A přijde k němu Ježíš a říká, bačo, jsem čůstaj. A nebo ještě jinak, víš co, otočíme ho, zdvihni stůl. Já si aspoň odskočím. A bude to na tuhle kameru líp Ježíš vidět. Tak Ježíš veme tu trávu a udělá. Já jsem totiž Ježíš Kristus a on, dobrá tráva.
kamarádi chlastají spolu bačové v hospodě a on říká: "A nebrz, pamatujte, byl jsem zde, to ještě není ono, tady je furt díra, to asi tak jako není, tady ještě přijde do finální čas." Takovou malou hnědou bodku vyserem. A však to není možné, co stál? Dobrý. Si lehne na stůl, ten si sundá kalhoty, celý ho podělá. Však si vravel iba bodku, a on, no čo, prehral som. Za bolševika kluk voják píše domů dopis babičce a píše: "Stará mama, mám sa celkem dobré, je nás tu 15 Slovákov a 20 Čehuňov." A babička mu napíše: "Som rada, že sa ti dobre darí a že už máte toľko zajatcov." V porodnici sedí Slovák, Maďar a Černoch a vyjede sestřička s tím vozíčkem, tam tři mimina, a říká: "Pánové, takový průšvih, nám se ty mimina trošku zamíchaly, tak si to nějak přeberte." A Slovák chytne toho Černocha: "Maďara neriskuje." Dva kámoši v hospodě, říká: "Štefan, prosím tě, já bych som velmi súrně potřeboval požičat 100 korunáčků. Můžeš to, víš co? Keď ti požičám, budem nasraný, hej? Keď ti nepožičám, budeš nasraný ty. Spravíme kompromis, chod do piče." Bača, jediný svědek znásilnění u soudu, korunní svědek. Bača, povězte tu poslední u soudu, tři pitlíky, Mojs. Dobrý, dobrý. Idem tak po lese, napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozriem do kroviska a tam vám je bačka. Bača, to sa zapisuje, či by ste spisovne nepovedal. Dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozriem do kroviska, tam taká je bačka. Bača, tu, povedzte súlož, hej? Dobre, dobre. Idem tak po lese, napravo jahodka, nalavo cučorietka. Pozriem do kroviska, tam súlož. Idem bližšie a tam taká jebačka píše. Co jsi to rozbil? Říc, nerozbil, čest. Nerozbil, zbrdu si. Ne, tady jsou totiž 3 800 sekundový donaty Izera po sobě. Tady je půl hodina Izera v kuse. Nebo ne půl hodina, tady je 15 minut Izera v kuse. Ne, ok, dobrý. Tak, už to je pryč, už je to dobrý. Bača, jediný svědek znásilnění u soudu, korunní svědek. Bača, povězte dobrý, dobrý. Čet byste sadistí. Slyšel jsem nějaký pláč? Napravo jahodka, slyšel, no. Vojto, jak ti mám vysvětlit, že oslovení B-O-I-Z je špatně, Sáta tě sleduje už dobrý měsíc P. Napravo jahodka, nalavo cučorietka. No, s čím hejbrnu, to musím jít dál, to tam taká jebačka, bača tu, povězte súlož, hej? Vejde se ti ten star destroyer vůbec na tu poličku L-U-L-V? No, to je otázka, no. Ještě vy, to je bajem řešit, potom. Možná ne. Možná ne, no. Machrujou takhle před sebou Američan, Rusák a Bača ze Slovenska, a ten Američan říká: "My máme u nás tak dlouhý hangár na letadlo, že letadlo s plnýma nádrž to nepřeletí na druhý konec." No, je to šouplný. A Rusák říká: "U nás, když vaříme bors, to tak velký chrnec, že polivku míchají dvě jaderný ponorky." Tak musíme, jsme za mnou. A Bača říká: "Já mám kamoša, to je tiež Bača, on je zo starého Smokovca. A tomu, keď sa kokot postaví, tak si mu takto 17 havranov postaví." A Američan říká: "Tak to je nejvíc asi. Tak jako takhle, ten hangár je veliký, ale letadlo to přeletí s obtížem má." Pak to porovnej s tím Falconem? No to nemůžu, protože ho tady nemám, ten je v Liberci, tady jsme v Ústí. A tyhle ty gigantické sestavy, když jsou sestavený už, tak se velice těžko převážejí bez toho, aby se roztřískali. On je zo starého Smokovca, on je z nového Smokovca. Jožinovi dáme nějaký fóry o ožralejch a opilcích.
Tak, Bradavice budeme stavět v únoru nebo v březnu, ještě uvidíme, jak to bude, jak to vyjde, jak to bude taky. Ozná, zjďte mi panáka ještě, jo. Jak tam bude čas. Panáka teď jako si oleje do palice, tak spadne z té barový židle, rána do palice. Všichni myslí, že je mrtvý a on, ježiš, to se zazral. Tak, čet. A vší silou ještě vyleze na tu barovku a dejte mi ještě jednoho. Poslední. A zaplatím všechno a... Poslední a zase spadne z té barovky čísla v pytlíku. Poslední tři pytlíky, tohle je ono. Na chodník rozhlídne. Poslední tři pytlíky a jsme tam. Jsme v end gameu nyní, boys. Jsme v end gameu nyní. Let's go. Včera se ožrala, víte, jsi vypadal ty hovadovi. Jenka, proč? Ano, tady byla hostinská, přivezla ten tvůj invalidní vozík. Ženská říká, Láďo, když teďko do práce, dneska máme pátek, co kdybychom si udělali takový hezký víkend? A on říká, to je super nápad, tak se uvidíme v pondělí. Pán sedí na baru a tam sedí taková dámička s drdůlkem, kabelku naklíně a dělá na něj. A on přijde a my se známe? A ona, no, já mám vaše dítě. A on, ježiš, ty jsi ta štětka, jak jsme si ji objednali tenkrát. Jak jsem se loučil se Svobodou, jak jsme ji tam všichni na tom kulečníkovém stole. A ona, ne, já mám vaše dítě v družině, já jsem třídní učitel. Pani říká, Láďo, víš, jak jsi říkal, že si k výročí můžu koupit, co chci? A on říká, jasně, co chce. Tak já bych chtěla něco, co udělá z nuly na 100 za 3 vteřiny. A on, no, tak já ti koupím váhu. Pani docela divoká má doma 3 milence najednou. Najednou klíče v zámku, pan táta jde domů, že jo? Tak jeden zaběhne do kuchyně, druhý do koupelny, třetí neví co, tak si vleze do brnění. A frajer jde do koupelny a ten vychází ven, ten milenec, a říká, paninko, tak vodovod nekape, už jsem to spravil, fakturu pošlu na schle. Zabouchne dveře, frajer kouká, jde do kuchyně, z kuchyně vyjde druhej. Tak tu baterii jsem vyměnil, dřez taky nekape, jo, fakturu pošlu na schle. A ten v tom brnění tam stojí jak kretén asi 3 hodiny. A když už ho to nebaví, tak říká, prosím vás, jdu dobře na Karlštejn. Ženská má doma milence a pan táta přijde z práce. Kurva, to je tak dlouhý, já se posledu. Oblíknu akorát náčelníka, trenýrky a víc nic. A nemá kam se schovat, tak si stoupne takhle za televizi. A frajer přijde rovnou, pustí televizi, sedne si, kouká na fotbal. A on tam stojí už asi celý poločas, už úplně dřevěný. A on říká, na to seru, já jdu domů normálně. Tak si stoupne, začne odcházet a manželka z kuchyně. Dáš si k tomu fotbalu pivo? A on, prosím tě, drž tam zobák, teď někoho vyloučili, já nevím proč. Zdeňku! Zdeňku! Ten, ještě proseru novej rok. No, abyste se náhodou neto. Já málem jo. A to už jsem byl předtím na malé a taky trochu na velké. Ale nestihl jsem si sundat kalhot. A jak pan Procházka říká, Maruško, tak v neděli jdu na hon. Ona, jo, na hon, ty se zase ožereš jak hovado s macháčkem. Ne, já s macháčkem nikam nejdu letos. No tak jestli jdeš na hon, tak přines zajíce. Jasně, neboj se. Máme čepici, flintu, přijde před barák, tam už čeká macháček. Rovnou do hospody, chlasta jak zvířata a ve 3 ráno. Ty vole! Kde jsem skupoval tady ten stůl, ten zdvíjací, ale nevím, to kupoval Metla. Je to z Alzy. Jestli, myslím, že z Alzy to bral a kolik stál ten stůl zdvíjací, hele, nevím, ale více jak myslím, že 13, říkal. Ne, tolik to nebylo, myslím, že 9 000 říkal. Ty vole, já zapomněl na zajíce, ty vole. Ta mě zabije, symetrika, vole. On říká, vemem taxíka, jedeme. Do supermarketu, tam jsou non-stop, vle, to je v pohodě. Tak koupí králíka v tom igelitu, tam ho vytrhne z toho igeliťáku, přijde domů, zazvoní a ona, ty hovado z macháčka, ne, ne, hele, tady máš zajíčka.
A ona, jak to, že je stažený? To mi nebude svěřit. Já přijdu do lesa. Slyším takový splouchání. Rozhrnu křoví, to hovado se tam milo do půl těla slečený. Já říkám, ty vole, ani se neoblíkej, vole. Tady ho máš. A jak se potkají dva hluchoněmí myslivci? A já říká, ahoj, a on, kau, kau. Říká, co jsi dělal pohonu? A on říká, pohonu, jsem tady dohopadý. Dal jsem si tam tyry pivo. Pak jsem jel domů, pak jsem pík tarou a pak jsem jel pát. A to ty, a on, já jsem pohonu tě dohopadý. Dal jsem si tam pivo. Pak jsem jel domů, pak jsem pivo. Myslivec si dá v hospodě karbanátky a teď kojí a najednou vyndá asi takhle dlouhej chlup a říká, prosím vás, pane vrchní, jak se takovýhle chlup dostal do karbanátku? A on říká, víte co, máme kuchaře, on je teda hrozně šikovný, jo, ale on nemá jednu ruku a on tou jednou rukou ty karbanátky jako nevytvaruje. Tak on si pomáhá pod paždí a on, ty vole, to si děláte prdel, ne? A on, ne, tak on má zdravotní průkaz, teda buďte rád, že jste si nedal plněný papriky. Jak starý pan Ferenc rozdává vnoučatům majetek, no a nejstaršímu vnukovi říká, tady máš od dědy kudlu, 15 cm kova načepil, rukojeď vykladaný slonovinou, to máš od dědy. A za týden, tak co kudla? On říká, dědo, já ji vyměnil, za co dilino? Za Rolexky. A on, co? No za Rolexky to nemá nikdo, ty debile. Teď půjdeš do hospodýva a někdo řekne, že jsi nějaký ty vole debilní kreten, vole, tak co mu uděláš, vole, čtvrt na tři, vole, nebo co? Ale proč bych říkal for jenom já, nejsou tady jiný slici. Starý a mladý zajíc, otec a syn, chutě sobě hopkají po lese, dohopkají na kraj lesa a tu na pasece pase se 6 krásných ramlic. Mladý zajíc vyskočí za dupe, vycoští bakla a křičí, fotr, já bych tam vlít a jednou bych oramloval. On mu dá přes ty slecha, až se natáhne a povídá, to je ta mladická nerozvážnost. On by tam vlít a jednou by oramloval. Nikoliv, synku, půjdeme pomalu a oramlujeme všechny. Když teda o zajících, tak ještě úplně poslední o zajícovi, jak jde zajíc po lese a teď přijde na kraj takový jámy, koukne dolů a dole medvěd, který tam spadnul a nemůže nahoru, sápe se tam a ten zajíc jak na něj kouká, že nemůže nahoru, tak teda rozepne ten kožich a na toho medvěda, medvěd tam jenom takhle dělá těma pazourama, pak stáhne kožich ještě vzadu a tu máš. A jak tak na něj čumí, tak mu se jedou hnáty, upadne dolů k tomu medvědovi a říká, medvěde, ty mi to nebudeš věřit a já se ti jdu omluvit, vole. Protože tady byly nějaký písničky o blondýnách a nebyly tady fóry o blondýnách a je jich hodně. Já znám jenom dva, ale dobrý. Bruneta se ptá blondýny, říká, hele, ty seš pravá blondýna? Jak jako? No jestli seš nahoře stejná jako dole. Počkej, jako vylízaná, nebo? Blondýna jde poprvé v životě hrát golf, tak veme tu hůl, postaví tam ten míček. Takhle si to drží, jo, takhle. Tak počkej, já to zkusím. Prásk, a teď si všimne o 20 metrů vedle chlap, jak se chytne v klíně a spadne na zem a ona, ježišmarja, nezlobte se, já jsem tady poprvé, ale já jsem lékařka, ukažte. Rozepne mu kalhoty a začne mu drandit Karla a říká, už to nebolí. On říká, tohle je dobrý, ale tyhle ten palec, já se snad posedu bolestí.
protože ještě nepadl žádný slovenský for, tak slyšel jeden nový. To je vždycky běžná kategorie. Já si Bačova v četu. Dobrý den, Bačo, my jsme televizi Markýza. Počuli jsme, že vy vraj větě cestovat v čase. A on, ano, ano, ano. A ako to robíte? Já dajte flašu borovičky a povím. Tak mu dej flašku borovičky, on si ji celou naléje do palice a chce vstát a jaj, no piči, rovnako jako včera. Rodinka z Prahy s dětma jede za dědečkem do Ostravy a čtyřletá vnučka skočí dědovi kolem krku a říká, dědo, já tě tak ráda vidím. Táta říkal, že v Ostravě mluvíte sprostě a máte malou slovní zásobu. A děda, piču. Blondýna koukne na hodinky, protože odjíždí na dovolenou a říká, sakra, mám ještě hodinu čas a tady vedle. Já tam skočím na tu gindu radši. Tak jde na gynekologii, leze do ty čekárny, úplně prázdná čekárna. Říká, to je super, to jsem tady nezažila. Čukne na dveře, otevře tam frér bílý. Dobrý den, hleďte, já jedu za hodinu do Bibione. Tak kdybyste mi na ní kouk, co jí říkáte? Frér stojí a... Tak jako... Tak jako je konec. Tak jsem slyšel jeden novej s Bačou. A přijede televize Markýza za Bačou. To skipnul zpátky k Bačovi. Dobrý den, jsme televizi Markýza. Počuli jsme, že vy vraj větě cestovat v čase. A on, ano, ano, ano. Jsme se posunuli zpátky v čase, čet. Já dajte flašu borovičky a povím. Tyhle, já vůbec tak nevidím. Tak flašku borovičky, on si celou naléje do palice a chce vstát a... To je... To je černý, ale černý. Ne, to mám ještě divný. Rodinka z Prahy s dětma jede za dědečkem do Ostravy a čtyřletá vnučka skočí dědovi kolem krku a říká, dědo, já tě tak ráda vidím. Táta říkal, že v Ostravě mluvíte sprostě a máte malou slovní zásobu. A děda, piču. Blondýna koukne na hodinky, protože odjíždí na dovolenou a říká, sakra, mám ještě hodinu čas a tady vedle. Já tam skočím na tu gindu radši. Tak jde na gynekologii, leze do té čekárny, úplně prázdná čekárna. Říká, to je super, to jsem tady nezažila. Čukne na dveře, otevře tam frér v bílým. Dobrý den, hleďte, já jedu za hodinu do Bibione. Tak kdybyste mi na ní kouk, co jí říkáte? Frér stojí a... Tak jako... Z mýho pohledu dobrý, no otázka, co doktor, já tady maluju. Přijde pán na poštu, hned po novém roce a už takový starší a říká, já bych tady ten formulář potřebuju. A tam, počkejte, já to za vás udělám. Ten rok nám začne hezky zvesela, tak já to vyplním za vás. Takže jméno a on, Pavel, Novák. Ona, aha, vy zadrháváte. Ne, fotr zadrhával a matrikář byl idiot. A to je konec Zdeňka Čere na tomhle streamu. No. Aby jsme to neměli dostavěný a ty jsi tady pak ještě 2 hodiny musel poslouchat Izera. Ano. Ano, chat. 20 minut, nebo kolik to bylo? 25 minut Izera. Ale už se studna vyčerpala. Už i ten, co tady poslal těch 25 minut, si uvědomil, že jako peníze mají, no, větší hodnotu, než jich poslat tolik na 25 minut Izera. Come on, chameleon, straight from the top of my...
tohle je taky tyhle kapela s jedním hitem. Jo. No lepší jeden než žádnej možná, no. Oh shit, I'm sorry. Should I end stream? Čus vesrej, máš štěstí, zrovna jsem tady, ty vole, zrovna jsem tady přijel. K monitoru a vidím na tebe. Prosím, ne. Slyším nějaký vtípky LULV. Izer hodil 650 Kč a je to v prdeli, boys. Počkat, chat, ono už běží live vyhlášení ankety ples přátelé sportu. Pozor, chat. Bože, chat. Tak ještě jednu půl hodinku LULV. Kdo je nominován v této kategorii? Tyve, já doufám, že to vyhraje Oldřich. Aby to vyhrál někdo reprezentativní. Aby měl ty trofeje. Které pak bude vypadat více jako Godot. Že jim crashnul PowerPoint. Já asi budu zatracený Windows. Ivan Lazarov z přezdívku Devy. Je to jedna z legend Counter-Strike 6. A v dnešní době je to nejenom aktivní streamer a pořadatel turnajů, ale i člen síně slávy československého e-sportu. Tam je Herdin taky v síni slávy československého e-sportu, to je pravda. Ten tam ten certifikát přines na to, na PlayStation charitativní stream, že má certifikát, že je e-sport historie. Výborně. Jako druhý byl nominovaný Petr Jara, alias Snapy. Známý zejména pro Wikipedia komunitu, je bývalý profesionální hráč a koučer v současné době, je známý především jako komentátor a streamer. Třetím nominovaným byl Agrarius, nejsledovanější český streamer, je známý především jako bavič, jak na Twitchi, tak na YouTube. Společně se na ohlídku komunitu zasloužil o mnohé další nominovaný. Je Arcade Bulls, internetová komunita možná jako Pinka z herního kanálu na streamovací platformě Twitch, kde je 5 dní takový kolečerek a vysílá videohry. Předposledním nominovaným je Damien Dauter, známý také jako
influencer, zpěvák, chcete-li rapper. A jako poslední, jmenován jako Lumpas. Tyva, ten tam má zastoupení. Ten tam jediný přijel, možná na tu akci to vypadá, že jako... Jej, kamo, to je moje první trofej, ty vole. Boys, moje první trofej. Moje první trofej. Bohužel Agrarus se z vážných osobních důvodů nemohl zúčastnit. Takže vážné osobní důvody, nicméně i takovou dál pokračujeme a cenu budeme... To je pravda. Tohle to jsou docela vážný osobní důvody, tak 10 kilo vážných důvodů. Je tak, že se tento moment zkouští prodej tomboly, kde se odehrávou všechny ty vlastně skvělé ceny, v celé první hodě přes 100 000 korun. Místky si budete moci zakoupit zde po mojí levici. A zároveň budete vidět i mezi stoly. Nice. Good one, chat. Normálně... to je moje první. Vážný. To je moje první trofej za to, že jsem influencer. Wow. Teď už je to oficiální, kurva. Teď už to nikomu nemůžu rozmluvit, protože teď už mám trofej, ty vole. Na který bude napsáno influencer. Už si to můžeš dát na dveře. Tyjo, trofej influencer, kávo, co je lepší, mít trofej z klokánka matematickýho, ne, z angličtiny, nebo influencer trofej? No nevím, no, jako ten klokánek je aspoň za něco, jako že z něčeho dosáhl. What the fuck, kávo, jako ty zmrdě, to je zmrd. Okej. Je všem tady jaký truth facts úplně, ty vole, hází do píči. Ten by tady schladil všechny influencery. Kámo, to máš úplně stejně jako v Hollywoodu, vždycky když si předávají takový ty křišťálový hovna. Křišťálový prostě. Globy. A to. A víš, to co je nejlepší? To jsou prostě ceny pro biznis, který už dávno není ten největší, prostě jenom aby si honili brka. Ne, víš, co je nejlepší? Anketa Český lev. Vždycky dva měsíce předem v Cinestaru, ty vole, před každým filmem. Tak, kde seš? Hele, jsem tady, takže tady teďka tohle sbírej. Jestli. Podle čeho jako se vybíral vítěz vůbec? A tady? To bylo stejně jako v Czech Social Awards, podle počtu hlasů. Takže já jsem to sdílel jednou a stačilo to. Aha. No, takže to ve výsledku bylo o tom, kdo má víc followerů. No tak to jsou i Czech Social Awards. To je prostě jakmile to je, buď je to cena poroty, anebo to je cena popularity vždycky, že jo. Tohle to byla cena popularity, no. Že porotu, ty vole, jako mít porotu na streamery je jako takový dost těžký, že jo. To jsme zkoušeli na Mad Monk tvář Twitche a byl to jako masakr, že jo. Ne, že bych věděl, jak to dopadlo, ale OK. I can swallow a bottle of alcohol in a feel like Godzilla. Better hit the deck like the Cartilla. My whole squad's in here walking around the party, a cross between a zombie, apocalypse, and Bobby the brain healing, which is probably the same reason I wrestle with mania, shades, and it's the jump positive. Consider it to cost me a costly mistake if they sleep in on me. The hoes that are getting insomnia, ADHD, hydroxy cut, past the kibasi. In AA with an AK, melee, finish at it like a play date, better vacate, retreat like a vacate, mayday. Jak vůbec dopadla tvá Twitche? Teď to jsme, to bylo v srpnu nebo v září, už minulý rok, to už je docela starý, tam to vyhrál Patrik, tu tvá Twitche, a měl to mega těsný se Spacem.
Tam jako Patrik vyhrál ty ceny věcný jako a tu finanční podporu, že jo, a to nebyl jako ten partnerák a finanční podporu od Last Gamblice, který tam do toho šel, ještě jako bonus. A Space tam vyhrál, Space vyhrál srdce publika, že jo, protože tam jako ten jako Space na to měl větší boost diváků snad než Patrik, no. I Sabu. Akorát bylo teda na hovno, že potom jako on emocnil na 2 týdny, že jo. Potom boostu, to je celá na píču, no. I'm too motherfucking stingy for share. Won't even lend you an ear. Ain't even pretending to care. But I tell a bitch I'm Mary of Shabaria. Face on my genitals. Ze Space se stal větší rasista po tom, co vyhrál tu soutěž. Teda, no to je pravda, no. To je pravda, ano. Jo. Space rozhodně je ofenzivní. Dlouho mu to nevydrželo, jako Spaceovi nebo Patrikovi ten boost, tak jako nemůžeš očekávat, že automaticky jako potom. Nemůžeš jako očekávat, že když se na to kouká, na ten medmouth se dívá třeba 7000 lidí tam bylo v píku na vyhlášení té soutěže. Teď jsem si vzal? Násobě. Hail to the king, baby. Kordus sledoval své tvrdé ohamby. Kurva, to snad ne. Když v tom přišel Agrelus, jenž si všiml té obří bouře. Páni, to je... Hele, jako to, víš co, jako to, že tam bylo 7000 lidí a potom prostě jako Patrik, že jo, když to vyhrál, nebo Space, když jako měl takovou, jakoby, takovou podporu publika, tak to neznamená, že jako druhý den tam ovarva budou mít tisíce lidí, nebo klidně i prostě stovky, že jo, prostě přes 500 a takhle dál. To je to samé, jako kdyby si prostě si, to je, hele, vem si, že to video, jak Jirka Král dává donate Alkanovi, tak má snad 2 miliony zhlédnutí nebo kolik. To má prostě 2 míče na YouTube, rozumíš tomu? To je, kdyby to každý pátý nebo šestý člověk v republice, ty vole, viděl to video. To je šílený, jo. A má Alkan, ty vole, každý stream snad jako ty vole 2, 3, 4, no jako podle tadyhle z toho by měl mít absolutně nejvíc diváků na celém českém Twitchi, definitivně. Když to vidělo 2 miliony lidí, tak by tam ty vole měl mít prostě 100k lidí každý to, že jo. Do mě mít 100k každý stream a tak to jakoby nefunguje. Ty těm lidem ukážeš někoho, ale je otázka, že jo, jak moc je samozřejmě chytné, že jo. Tam jako ten rozptyl potom. To je ale tvrdá klobása, mohu si na ní sáhnout. Kordus přijel jazykem po svírtech, aby vlhké a rudé se zdály. Budeš muset, ty můj zajíčku, pojď. Tvůj pán čeká, vysaj mě do poslední kapičky. Po těchto slovech si stáhl své kalhoty, aby vytasil své dlouhé kopí. Ach jo, ach jo. A Grélovi zářily oči, jako oči dítěte při Vánocích. Pojď, potěš svého tatínka. A Grélus se přiblížil a vzal do obou rukou chloubu svého mistra. Vždyť je to tak velké, to mě udusí, zděsil se Agrel a v jeho malých očičkách se objevily slzičky.
Jo, Agrely, to je cena za úspěch. Proč myslíš, že jsem sám? Každá se zalekla mého koženého kije, přezdívaného titánověc. Agrelu se začalo pomaličku honit se. Jsou tam ty količky. Který mu vrazil facku. Rychleji, ty smrade! Agrelu si zvýšil své tempo a posléze vzal do své tlamičky koruzu žalud. Poslední hon, část. Hon, hon ty děvko, jinak ty ho vrazím do prdele a... Celý od kosatky ti ho nacpu do tvé vulgární huby! Zařval Kordus. Ano, pane, zalikal jemně nadržený Agrel. Stačí. Ukaž mi tu svou malou proskvičku. Nevím, jestli teďka lektrem neznámý se snaží naznačit, že Agrelus je píča, ale pravděpodobně ano. Agrel si klekl a ukázal svou nahou řitní dírečku, do kterému zápětí narval Kordus. Hail to the king, baby. Ovoce ti svědčí, ty vrtlino. Oh, prosím, pane, za co? Skučel Agrel. To máš za to, že jsem viděl, jak si olizoval nějakému imigrantovi jeho černého čokoládu. Jeho černou čokoládu. Já jsem tvůj pán, tvůj mistr. Jenom já mám právo jebat tebe. Zakřičel Kordus a následně mu vrazil svou tvrdou klobásu do čeklou věnečku, který už svého krému dostal. Ano, prosím, pane, penetrujte mě, mistře. Miluji váš titánoběc! Nikdo neví, jak to dále, ale jedno je známé. Ale nejvíc creepy je, že on se o toho ani jednou nezasměje, on to prostě čte a úplně jde vážný tón celou dobu, on to čte na first field, on to nemá naučený. Děkujeme. On je prostě mistr svýho řemesla, takzvaně. Čet, já se necítím moc dobře, že jsem právě vyhrál cenu Influencer roku. A poslouchám tohle. Víš co, já jsem vyhrál Influencer roku, teďko někdo se bude chtít podívat, kdo to je ten Influencer roku, přijde a pustí se mu tohle. To je béžová. Si, v odstínech se hádat nebudu. Ještě jednu ohýbat. Jo, oni jsou složený. No právě. Dal jsem si novoroční předsevzetí, že dám prachy na charitu. A protože všechny děcka z Afriky už si sebrala Angelina Jolie, rozhodl jsem se, že finančně podpořím místní děcka bez maturity. Influencer roku, kvůli kterému jsou odkládány hry, to je super. Já nemůžu čet za to, že odložili Cyberpunk a Dying Light. Jednou jsem byl v Polsku a ano, dobře, to datum bylo podezřelý. Ale já za to nemůžu. Já jsem nepřišel do jejich kanclů a neřekl jim, ať to kurva odložej. Kdybych to dělal, ty vole, pak nemám co hrát, kurva. Bude to nějaký krátký, jakože to odložilo? No, tak jako... Já jsem rád, že to bude co nejlepší, co to může být, protože na obě dvě hry se těším, že jo? Prostě na Dying Light 2 to se těším jak svině. A tam jako to očekávání po 5 letech moje je prostě fakt velký. Jako reálně nevím, no, prostě když vidíš, že ta hra bude. A u Cyberpunku, jako na Cyberpunk čekám od 2013, to už mě to nezabije, no. Jsem nespíš byl to, že jako to, že jo, že se stěšil. No jako takový to, že už to viděl, že to bude za rohem a že jako už si splánoval, že ty vole, tohle jaro, to bude takovýhle bomby, že tam bude tolik AAA her, že jo, že to bude paráda a potom zjistíš, že jako dvě, na který ses fakt kurva těšil, vlastně já jsem se těšil nejvíc na Dying Light, Doom a Cyberpunk a dvě z těchto z těch tří odložili. Jo.
to zase. No, to je do toho předchozího dílu, má to zrovna. Není to tohle? Ne, já to bylo. Ale víš co, zase na druhou stranu, tady jsou furt firmy, ty vole, který neodložejí hru, vole, ani kdyby ty vole měla být totálně nedopečená, jako Bethesda, Ubisoft a EA, že jo, takže... Jo, ten přísun her tam furt bude, no. No, ten přísun her tam furt bude, akorát prostě u tady z těch to zamrzí, protože se snad je fakt těšil, no. Ale 100% jsem toho názoru, i když nebudu mít jako na jaře tolik kontentu, že je 100% lepší, aby to odložili, aby to vyšlo co nejlepší.